6. listopadu. Program pravděpodobně všichni znáte, jenom pomínky, dáme se v ulici Bezděkov, Hranský zbytok, představení toho rodu Marzeu Kičmanový, takže z toho důvodu, že vlastně patřili mezi významné filantropy našeho města. A pak vlastně ulici Moránskou náměstí Kvíkve Svobody, která se stala loni jakým symbolem 17. listopadu, protože kašná, na které se stálo, když se demonstrovalo a hlavně mluvilo k davům, tak v současné době je pokryta měděným parkem a je chráněna tedy těch nepříznivých počasí a předpříznivých našich. Takže vydáme se směrem k Moránskému zbytovu, to je rok manželí Kičmanový, je vlastně hnedka od začátku. Byli bezdětní a vlastně věnovali veškerou teda svou péči i svůj čas právě tady tomuto počinu. A my vlastně možná bychom očekávali, že někteří naši miliardáři se rozhodnou vytvořit něco většího a ze svých peněz než siročinec pro 150 malých syrských dětí. Myslím si, očekávala jsem, že toto právě bude počin, kterým si náš předseda vlády nakloní veřejnost, ale to, že to má zase zaplatit daňový poplatník, mě trošičku musím se přiznat zklamalo. Ale já věřím, že si to zlepší. Já doufám, že už nenastane doba, kdy tam přibude zase nějaké jméno, které by se po několika letech muselo měnit. Takže já jsem dnes strávila několik hodin nad dnešním proslovem. Dnes, den boje za svobodu a demokracii, si připomínáme události roku 1939 a 1989, kdy se setkáváme na náměstích malých a velkých měst a obcí. Abychom společně podpořili myšlenky a činy těch, kteří svými životy zaplatili za vzácné hodnoty, svobodu a demokracii. Znovu si připomínáme odvahu, vzdor a oběti studentů vysokých škol, kteří vyjádřili svůj odpor k německé diktatuře v podzimních demonstracích roku 1939. Víme, jak krutě byla jejich občanská iniciativa nacisty potrestána. 16. listopadu bylo zastřeleno 9 představitelů studentských spolků v ruzínských kasárnách. 17. listopadu na základě vyhlášky říšského protektora Neuráta bylo zatčeno na 1200 studentů vysokých škol, kteří byli v následujících dnech transportováni do koncentračního tábora Sachsenhausen. České vysoké školy byly uzavřeny na dobu 3 let. Dalších 15 172 studentů a 513 profesorů, 475 docentů a 345 pedagogů ztratilo možnost svobodně se vyjadřovat a tvořit na akademické půdě. 17. listopad 1989, o 50 let později Praha. Vysokoškolští studenti svolali demonstraci k podpoře demokratických principů na Mezinárodní den studentstva na Albertu. Večerní národní třída se stává mlčenlivým svědkem násilného rozehnání studentské demonstrace příslušníky pohotovostního pluku veřejné bezpečnosti. Následuje stávka studentů vysokých škol a umělců, vznik občanského fóra. Pražské náměstí, Václavské náměstí zaplní každý všední den 10 000 demonstrantů, protesty se postupně šíří do celé země. Obyvatelé Československé socialistické republiky prožívají sametovou revoluci. 28. říjen 2018. Česká republika slaví sté výročí od vzniku Československa. Připomíná si osobnosti první, druhé a třetí republiky, prožívá znovu chvíle radosti, smutku i beznaděje v období totality, nacistické i komunistické. Setkání pamětníků užívají nejen rozsudky, které změnily i zničily osudy rodin, ale i občanskou statečnost, ale i zmínka o občanské statečnosti a hrdinské činy, na které nelze zapomenout. Lidé se znovu snaží najít význam slov pravda, důvěra, svoboda a demokracie. Podle prezidenta Masaryka je nejhlubším argumentem pro demokracii víra v člověka. Demokracie je názor na život, spočívá v důvěře v lid, lidskost a lidstvo. A není důvěry bez lásky, ani lásky bez důvěry.
jeho další myšlence patří také. Demokracie je diskuze, ale pravá diskuze je možná jen tam, kde si lidé navzájem důvěřují a poctivě hledají pravdu. Demokracie, to je hovor mezi rovnými, přemýšlení svobodných občanů před celou veřejností. Každá doba řeší své otázky, každá společnost i generace prochází různými vzestupy a pády. Každý z nás může chybět. Důležité pro nás je neopakovat stejné chyby a vytvořit základ demokratické společnosti, která zvládne překonat krize a dokáže objevovat a tvořit. Ať pominou, ať už pominou.